ulici Kilometr. Nehoda už je tu na Modřany je odstraněna. Modřanská ulice v obou směrech i Strakonická do centra jsou úplné, která je na most. 5. května pokojíždí téměř od Pankráce. Ve Belzonově se nezdržíte. A už je průjezdný úsek mezi Vinohradskou ulicí a magistrálou kolem Svobodné Evropy. Jestli pán Karlovarská. Stojí to od...